Čau všem, vítejte u dalšího dílu Off Touru. Ale tentokrát tu máme super skvělýho hosta. Ahoj Míro, ahoj všichni. Dave. Všichni ho znáte, není potřeba představovat. Dave a jeho peklostroj, který je za náma. A tohle je samozřejmě medailonek pro Davea. Jsme rádi, že jsi přijal pozvání k nám. Já děkuju, že jste to jako spáchali, že jste to jako vymyslelo. Ale potřeba prostě mít takovýhle stroje prostě u nás v Off Touru. Všichni vidíte tady samozřejmě část tohohle auta, který má Dave. Prosím tě, jak ses k tomu dostal? Protože tohle, co vy tady vidíte, tak to už je několikaletá práce, říkám to správně. Jako jak jsem se dostal k offroadu? K offroadu a potom, prosím tě, jak dlouho děláš tohle? To mě zajímá. Hele, k offroadu jsem se dostal úplně náhodou, protože tenkrát jsem měl sportáka a chytl mě policajti, protože jsem měl rychle, že jo, takže průser. Tak jsem říkal, že to musím prodat, jak by přišel o papíry. Pak volám kamarádovi, říkám, hele, co mám dělat, abych chtěl nějaký auto, s kterým bude zábava, ale s kterým jako nebude moct jezdit rychle. A kamarád říká, kup si Jeepa. Takže jsem si koupil Jeepa a tím to celý začalo. Takže kamarád má furt sériového Jeepa normálního a já už jsem během 4 let, možná 4 roky už asi, 4 roky to přestavuju, protože furt je to málo, mě nejdřív 31, 33, pak 35 a teďka 37, víš co? A si říkám, jako, že u každých pneumatik skončím, asi neskončím, tak jako tak doufám, že ty 37 už jsou naposled, jako to už je už nic víc, vole, víš co? No hele, a ty jsi skoupil tohle, prosím tě, sériový stav, to byl úplně... Sériový stav to byl, tam byly akorát dvoupalcové podložky a byly tam 30 na tom. Takže takhle jsi to koupil, takhle jsi to našel. No jasný. 4 roky nazpátek, tak to ještě docela toho bylo docela dost. A já jsem tohle kupoval za 80 000 a byla to leštěnka. Takže do penny pro rohlíky a zpátky, jo. Přesně tak, do penny pro rohlíky a zpátky. A pak to vlastně začalo, že jsem dostal super nápad, takže jsem koukal, už tenkrát jsem koukal na videa, na offroadový videa, tak jsem říkal, hele, že by se mohli vyrazit do Rumunska. Tak jsem řekl dvou kámošům s Defenderem, pak s Commanderem. Já jsem na to koupil 31 MTčka, koupil jsem na to naviják, naházel jsem do toho spaní a vyrazili jsme do Rumunska. Takže první Rumunsko úplně jako vůbec nevím, jako prostě jako vůbec jsem nevěděl, co mě čeká, bylo to super, jo. Jak dlouho jsi to měl? Co jsi takhle vyrazil? Hele, asi 2 měsíce. Takže jsem vůbec nevěděl o tom, jako kříže v Polosách nebo kříže v Kardánkách, vůbec jsem nevěděl, víš co. Jenom jsem tam dal ty kola, naviják, přídavný světla, dozadu spaní a 0 náhradní díly, akorát jsem si prostě vzal spaní, jídlo, v oblečení, v přítelkyni a vyrazili jsme na dovolenou na týden. A jak to dopadlo? Hele, dopadlo to krásně, byly nějaký technické problémy, ale naštěstí jako to Rumunsko už jako s náhradníma dílama už to mají skoro jako u nás v Čechách, takže prostě přijel jsem ráno do servisu, potřeboval jsem kříže, za 4 hodiny byly objednaný, takže akorát mezi tím jsme šli do hospody, protože jsme z hospody a kříže byly, víš. Takže... Je z oběda, tyjo, kříže hotovo. No jasně, no. Pecka, tyjo. No prosím tě, co mě zajímá, a jako spoustu lidí, protože ten, kdo tě viděl jezdit, tak jako ví, že prostě překonáváš takřka kolmý stěny prostě baráku a tak dál. Hele, co je na tom autě úplně jakoby top, to, co dělá to auto, prosím tě pěkně. To, co na tom dělá to auto, tyjo? Asi já. A to je přesně ta odpověď, kterou potřebujete všichni slyšet, jo. Není vůbec potřeba, teda dobře, to trochu odbočíme, není vůbec vlastně potřeba v finále. No, tak tam je důležitý ten článek, mezi volantem a pedálama, víš co, tak, prostě, buď tak, to máš jako... Můžeš být debil a můžeš mít nazbrojený auto a prostě to vyválíš. Je to. No jasně, no. Už to už taky už se to stalo. Co je důležité, jako, co je nejdůležitější článek na tom autě, tyjo? Asi pneumatiky, tyjo. Pneumatiky ty jsou fakt jako nejvíc, to je, bych to řekl, tak 70-80% jako offroadu jsou pneumatiky, že bez pneumatik jsi prostě v háji, že? Ty to víš, když jsi pořídil Pajero a vyrazil se spolu poprvé, tak to byl taky ohříšek, ale bylo to jako taková ta cesta k tomu, jako cesta k tomu offroadu. Je to tak, no. Takže tak, no a pak to máš kola, nápravy, uzávěrky, pak jestli to správně, jestli to dostatečně kříží, a naviják a tak, no a pak jako nemít půlku mozku občas, víš. Ale já vím, že Jeepy to je prostě taková americká, že jo, Škodovka, jo, a je to tak, říkám to správně, No jasný, no, to je 120 americká, že jo.
Mně se líbí na tom totiž jedna věc, když se na to koukám, tak všechno jde poměrně snadno, si teda myslím, jako upravovat a tak dále. Pevná náprava, že jo? No ono, hele, jako v podstatě spousta lidí se říká, jako, že třeba offroad nebo Jeep, jako, že jsou jako složitý, v podstatě je to triviální věc, je to prostě jak skládačka, jak Merkur, vole, jako všechny auta, vole. A americká 120, tak jako buď to ti budou stačit jako ty věci, co tam jako jsou, anebo musíš jako pokračovat dál, jako dávat tam větší kola, až s tím dáváš větší kola, musíš dávat jiný převody, silnější nápravy, musíš vyřezávat blatníky a takové, když to prostě takto upravuješ a chceš jít jako dál, tak musíš jako, že zrovna jako tady v těch končinách, tak jako pořádný nápravy jsou jako levné, dostatkový zboží je Patrol, což jako není špatný, ale spousta jako lidí, co má jako americký auto, tak se říkají, hele, nemůžeme přijíždět, vole, jako, vole, jak jsem to říkal, rejži s hranolkama, víš co, to dělá krás Slováci, víš co. Jasně. No hele, každopádně tohle auto, prostě, když jsme ho viděli v akci, absolutně neuvěřitelný. Samozřejmě tvoje Hold My Beer, jo, a jedem prostě na Mount Everest, prostě takhle úplně s ledovým klidem vevnitř hraje jazz a no, absolutně to prostě nepřijde. Hele, normálně to je opravdu takhle pro vás. Až někde uvidíte Davea, jo, nemyslete si, že to je prostě nějaký jako že by to bylo stresový, jo. Ten offroad je opravdu kliďas, jo, prostě. Ten člověk prostě jako je úplně mimo, jo, poslouchá si jazz. Kafe, jazz, prostě pohodička, jedeš si, je to zábava, prostě, když jedeš na offroad, tak neřešíš jako kolik to žere, neřešíš jak daleko jedeš, ale jdeš si to užít a jdeš prostě užívat jako s bandou kámošů, takže prostě pohoda, jako žádný stres, a když zapadneš, tak prostě zapadneš, to se prostě stává, jako všichni zapadáváme, že jo. No tak to každopádně. Hele, zpátky k autu, protože ten, kdo to vidí, tak si říká, tyjo, sakra, to prostě musí být úplně celý přeházený, úplně všechno Bůh ví jak nazbrojený. Samozřejmě, jo, máš tam toho Quanta, co je jinak, že jo, oproti sérii. To mám. Ale motor je úplně sériový. No, to je úplně sériový, no. Totální série. No. A stačí, že jo? Stačí, no. V sérii to nemá uzávěrky, nic, že jo? To, co prostě využije všichni patrolisti, zámek, jasně, no. že jo, prostě a jedu a tradá. A co jsi tam na to měnil, na tom podvozku všechno? Hele, úplně všechno. Tak začneme zadní nápravou. Zadní náprava je Ford 8.8, to je z Forda Explorera. V tom je oxová uzávěrka manuální. To máme zadní nápravu, pak máme zadní péra, to jsou asi 6,5 palce, myslím, že liftový. Pak samozřejmě se musela posunout do zádu, protože když se to zvedá, jako, tak samozřejmě ta náprava jako jde vždycky do středu auta, že jo. Takže se musela posunout o několik centimetrů do zádu, tím pádem se musela udělat jiná kardanka. Když se udělala jiná kardanka, protože jak je to vysoký, tak se musí dělat jako dvojkloup, aby prostě vyřešilo to naulování té kardanky, aby to nevibrovalo. Takže jiný kardan. Pak když máš jiný kardan, tak samozřejmě už máš jiný unašeč na převodovku, takže musíš udělat jiný unašeč do přídavné převodovky, takže musíš rozebrat převodovku a udělat přídavnou převodovku. Tak to se dostáváme k přídavná převodovka, automatická převodovka to už nic, to je série, motor to je taky série.
A pak jsme k přední nápravě a přední náprava ta je úplně z ničeho jiného, to je Dana 44, to je z Jeepu Wagoneer rok výroby 1982. takže to je o rok mladší než já, víš co, ta náprava. Takže si koupíš tuhle tu nápravu, pak zjistíš, že ji potřebuješ kompletně celou zrepasovat, takže ložiska, čepy, pak zjistíš, že tam potřebuješ jako tu tyč řízení nahoru, když přijíždíš nějaký šutry, aby si to jako nebohnul. Pak zjistíš, že vlastně to přepákování, co tam bylo, tak to bylo na houby, že byla vůle ve volantu, takže to potřebuješ udělat druhý přepákování, aby vlastně aby se ztratila vůle ve volantu. Mm-hmm. Takže potřebuješ koupit nový těhlice, takže si sedneš v počítači a koukáš na eBay. Takže koukáš na eBay, koupíš si nový těhlice, nový ložiska, je tam ARBčková uzávěrka, samozřejmě ta náprava už byla jeta, takže po půl roce ježdění jsem musel koupit novej ten kroužek na to vlastně na tu uzávěrku. Pak jezdíš a zjistíš, že vlastně ty syrový polosy, co tam jsou, tak jsou prostě z másla, takže se ti ty kroužky na těch polosách vytahávají, takže prostě je to na hovno. Takže musíš koupit pevnostní chromoly polosy, takže koupíš chromoly polosy. No a pak koupíš péra, tlumiče, zase 6,5 palcový a už v podstatě to máš jako hotový, no, v podstatě. Takže tohle je takový ten návod, hele přátelé, nic složitýho, jak to tak posloucháš. Nic složitýho, jako, je důležitý mít jenom dostatek peněz, víš, když máš peníze a čas, jako, tak můžeš jako čarovat jak chceš, víš co, ale... Tak ty si všechno děláš sám, ale že? No jasný, no. To je jako neskutečná sám, výhoda, protože... že jo, úspora peněz hlavně a tak dál. Přátelé, vy, co nás sledujete teďka, kdybyste něco chtěli takového podobného jako udělat a tohle, tak Dave má garáž tady v Vlahovicích, což je u Radotína, říkám to správně. Adresu máte v popisu videa. Tak. Takže když budete potřebovat cokoliv tady z takovýchhle věcí, tak Dave je na tohle jako master, jo. By the way vlastně ještě karosář, jo, dobrý. Jo, autoklempíř. Autoklempíř. A všechny tyhle ty věci, to jsi dělal sám? Jo, to jsem všechno dělal sám, no. Neuvěřitelný. Prostě tak nějak, jak bych to řekl, no. Tak se zavřeš jako z ohybačku, ze svářičkou, z romadou trubek do dílny a prostě děláš, no. Protože všechny pevnostní nárazníky, což jako všechny ty velký pevnostní nárazníky, co vypadají sice jako hezky, tak jsou na hobby v tom, že jsou strašně těžký. A jako v offroadu je důležitý jako výkon, pneumatiky, uzávěrky a pak samozřejmě jako váha. Váha to je tak jako 50% toho, jakože některý auto prostě ten kopec vyjede rychle, bez problémů a některý auto ten kopec prostě vyjet nemůže, protože má prostě jako zbytečně váhu prostě na tom autě, že? To je taky tady třeba, někdo má železný lano, já jsem si koupil prostě syntetický, protože to je úspora třeba, nevím, 10-15 kg. Pevnostní nárazníky, všechny pevnostní nárazníky váží třeba od 40 nebo od 50 kg vejš. Tenhle ten nárazník váží asi 20 kg. Takže prostě to máš jako kila ke kilům a pak když máš jako na zbrojený auto, vypadá to hezky, tak už to nemá, jako, už to neváží těch jako, třeba nevím, tohle to vážilo v základu, vážilo 16 nebo 1700 kg, teďka už to taky přibralo, už to má jako asi 2,2 to má, ale tak jsou to kola, ty velký nápravy a nárazníky, ale snažím se to dělat tak, aby to bylo co nejlehčí, protože jako, když máš jako hodně výkonů a lehký auto, tak máš prostě taky jako napůl vyhráno, že? No, každopádně 2,2 na zbrojený auto je hezký, no, mě to váží 2,2 v základu teda, no. Takže tam je, ale tam ty je máš zase velký auto, víš co, zase jako ty si tam dáš spaní, ale hned se, když si u toho sedneš, jako, a když tam dáš spaní, tak si tam můžu jenom lehnout, víš co, když to je fakt prostě jenom jako zalezeš tam a prostě tam jenom spíš, jako když stáváš, musíš zase vylízt, jak z rakve, že jo, a pak můžeš fungovat, no. No hele, a co prosím tě nějaký expedice? Ty jsi říkal Rumunsko, že jo, tam bylo? Hele, expedice, první bylo Rumunsko, to bylo v podstatě ze sérií. Pak jsme jeli druhý Rumunsko, to už jsem to měl nějaký 4,5 palec, taky 1,30 myslím. Pak bylo druhý Rumunsko, to bylo o rok později, to už bylo na 33, už s tou zadní nápravou 8.8, už s tou zadní uzávěrkou, takže to už byla větší zábava. A čtvrtý Rumunsko bylo už s tímhletím takhle vlastně kompletně jak to celý vypadá, kromě nárazníků a neměl jsem 37, měl jsem 35. A to bylo taky fajn. S těma 35 máme natočený videa, hlavně, že jo, no. To bylo do teďka ty 37, to je novinka, že jo? To je 14 dnů stará záležitost, no. Ale je rozdíl, jako váhový rozdíl, a když jsem sundal ty 35 a že tam dám ty 37, tak tu 35 ještě jako vemeš a dáš ji na to auto.
37 už odmítám zvedat, víš, prostě, takže jak s nákladňákem vemeš si prostě modpáku a dáváš tam prostě jako modpákou, že jo. Takže vlastně pneumatiky, no to si říkal, no to je základ. To je 80% offroadu podle mýho teda, jako, což si myslím, že to asi fakt jako tak bude, jako, když nemáš uzávěrky, dobrý, nemáš to nazvedaný, tak jako někde drhneš břichem, ale když máš jako fakt pořádný pneumatiky, tak fakt prostě vědeš jako spoustu věcí. Jasně, to je... Hodně pomůžou podržet i to, co člověk asi jako nezvládne. Správný pneumatiky a pak taky, jako, ale nikdy jsem tomu nevěřil. Kamarád mi kdysi dávno na začátku offroadu říká, ale podhuštíš pneumatiky a opět podhušťování, jako proč bych podhušťoval, víš co. No a postupem času jsem to nějak, jako, jsem to zkoušel, no a teďka už koupil jsem si rávky s bedlockama a teďka to je podhušťuju na 0,5, jako, na 0,5 atmosféry a ten jízda je pohodlnější a ten terén fakt jako ty pneumatiky fakt jako berou, fakt prostě jako doteďka mě to překvapuje, co to auto dokáže vyjet, jako, jako občas někdy koukám, říkám, to fakt není možné, jako, a říká, že to auto už nemá čím překvapit, ale stejně pokaždé něčím překvapí, víš co, takže... Ale to vidím pokaždé, když spolu někam jedem, jako co, já jsem překvapený imrvére, takže to je v pohodě. Mně se líbí vždycky takový ty videa, jako když natáčím nějaký videa, tak vždycky jako něco vyjedu a pak všichni stojí a všichni ten obrovský výbuch smíchu, jak se všichni smějou, víc úplně, jo, ty se podařilo. To je extrém, což je, on tam fakt jako je. To je neskutečný. Ne, jako je pravda, že když jsme byli spolu naposled, tak prostě to pročesávání toho terénu, ten explorering prostě je absolutně neuvěřitelný s tebou. Jo, takže tam tudy to nejde, tam je moc stromů. Aha, dobrý, za 5 minut, tyjo, kde jsou ty stromy, že jo? No, ale jako já jsem, dřív jsem moc jako v Roštěm neprojížděl, protože jsem měl sterový nárazník a moc jsem toho jako kácet nemohl, když jako kácet se asi jako nemají stromky, ale to jsou jako všem náletový stromky, aspoň jako pro omluvu. Pro ty zelený, jsou pro ty zelený a teďka už tam ten nárazník mám, tak jako občas, jako když je nějaký pařízek nebo něco, tak nebo nějaký stromeček, nějaký suchej třeba, který se jako na nic, tak překáží. Na oheň na pokoj. Na oheň přesně. Tak ten se s tím jako pokáce dá, no. Takže tak. Jsme se bavili o tom kácení těch stromečků, viď? A to byla takovéhle větvička, nedospadne celý strom, ty vole, jako. Hele, a plánuješ s tím teďka nějakou expedici? Nebo už to spíš máš jenom tak, jakože občas tadyhle nějaký areál nebo něco? Hele, já jsem, jak bych to řekl, já jsem tak nějak jako offroad furt neukojený, víš, takže já bych jako expedice, abych furt takový jezdil, ale samotnýmu se jezdit nechce, protože prostě to je, jako vyrazit sám, tak musíš být jako hodně nezávislý, což jako zase naházet do auta všechny věci, abys byl nezávislý, už je zase někde jinde. Takže vyrazit jako s kámošema, třeba jako s Markosem z Markos Garáž, tak s tím bych chtěl vyrazit, pak třeba s tebou, takže jako nějak, jako, určitě bych jako něco vymyslel, někam bych jel. Slyšel jsem, že Řecko je dobrý, Polsko, Visla, teďka taky jsem slyšel, že je dobrý, to Rumunsko bych dal a klidně jako třeba Ukrajinu, jako vůbec jako nebráním tomu někam vyrazit, ale on je to vždycky tak, že jako offroad je nekonečný příběh, tam vždycky jako jezdíš. A pak jako třeba si koupíš jako větší pneumatiky, takže vlastně se začíš zase o 2 políčka zpět, aby to zase jako fungovalo tak, jak to fungovalo předtím. Nebo něco zničíš, což je jako naprosto normální, že prostě někde jedeš a prostě něco jako zničíš, což prostě je offroad, nejezdíš po silnici. A pak samozřejmě taky finance, že jo? Takže jako dát to dohromady jako s bandou lidí, dát dohromady ten termín, je docela těžký, když jako řekneš, že třeba za rok vyrazíš, tak jako třeba minulý rok jsme chtěli jet a nakonec se to jako všichni se to jako zrušili, protože prostě se nám to nehodilo. Ale určitě bych jako do Rumunska chtěl jako vyrazit minimálně, no Rumunsko, ale jako expedice určitě bych chtěl jezdit jako expedice. Takže to není o tom, že třeba teďka postavíš, tohle už je, dá se říct, triálový speciál v podstatě.
Tak nějak asi jako. No, tak nějak, ale já co vidím některé soutěže triálů, tak nejsou ani zdaleka tak brutální jako to, co si jedeš jen tak jako s cigárem v koutku prostě projet o víkendu, jo. Jasně. Řekněme, že třeba tenhle ten triálový de facto speciál v uvozovkách, tvůj peklostroj, tak ještě furt je použitelný třeba na to, že by si vyrazil ty 2-3 tisíce kilometrů. Jo. Jako snažím se to furt držet jako v tom, že je to takový offroadový speciál, ale furt, aby se s tím dal normálně po silnici. Aby ta jako cestovní rychlost byla třeba 100 km hodině, aby to nebylo vytočený, nebo aby se s tím dalo aby se s tím dalo jít na nějaký výlet. Protože všichni víme, že kolem jako našeho baráku, co bydlíme jako v Praze, tak jako těch offroadů moc jako není, nebo jako už jako všechny ty offroady, co se dali projet, tak už jako jezdíme několik let a nikoho to nebaví jezdit jako 5 let furt to samý, chceš poznávat něco nového a nejlepší zábava je, že cesta může být cíl, jako víš, jako, že nejezdíš do kolečka po areálu, ale prostě zjedeš z bodu A do bodu B a mezi tím máš 100 km a máš různý jako překážky a vzděláváš to a to je právě ta zábava, že to není, že nejezdíš jako do kolečka, ale jdeš prostě jako z bodu A do bodu B a tam nevíš, jako, co mezi tím je, takže to je fajn. Těch 100 km může být 2-3 dny, viď? No, to bych jako, bych se jako přál, abych jako vyrazil, abych prostě jako, fakt jako za ten den jsem ujel třeba 20 km a byla to fakt makačka. Ale jako zase mý kamarádi, tak ty jsou takový, jako, že ty jsi bez blázni, to s tebou nikam nejedem, že jo. Jako říkám, hele, tak jako o tom ten offroad je, že? Tak jako když zapadneš, tak se vytáhneš a když prostě je to most, tak to objedeš, takže prostě tak, no. Jo, to mi mluví z duše, no. Něco takového nám tady docela chybí. No. Samozřejmě. A ono pak tak je to o tom, že když jako máš jako takovýhle auto, tak už to nějaký peníze stojí, tak si říkáš, že jako už jsem to tam jako nechci jako posílat do těch úplných jako, jak bych to řekl, jako slušně jako extrémních jako záležitostí. Takže se na to vykašleš, anebo prostě někde máš jen, tak to tam někdy pošleš a buď to vydrží, anebo něco praskne, nebo jako prostě občas něco zničíš, no, tak to prostě. Já snažím se to dostat do té fáze, abych s tím autem jezdil a už se na tom nic jako neníčilo, aby to prostě to auto vydrželo. Samozřejmě jezdit tak nějak jako s rozumem, vědět, co to auto vydrží a za druhý to mít to auto udělané tak, aby to prostě už jako vydrželo, abys tam dělal jako postupem času, třeba jenom za 2 roky, já nevím, měnil polyuretany v ramenech, ložiska, náplň voleje v diferákách a tak, abys prostě udělal jako udržovačku a už se s tím jako nezabýval. No. Jasně. Ale co tady teďka odchází nejčastěji? Co je teďka bolístka třeba takovýhleho auta? Hele, mně se to podařilo, mám 2 roky jezdím na těch 35 a tam mi akorát odcházely ty polosy, že ty byly měkký. Tak jsem koupil jsem polosy, zmenšil jsem trošku rate, že vlastně homokneťák, co má vlastně patrol, tak ten má jinou geometrii, takže tomu jedno, jestli to zatáčí, že tam je vlastně ten záběr na těch 6 koulí v tom homokneťáku je furt stejný, ale ten kříž vlastně, když zatáčí, tak on se v podstatě potom láme, že se to jako láme. Takže jsem zmenšil rate, koupil jsem ty přednostní polosy, dal jsem tam nápravy, jako všechno se snažím dělat jako předimenzovaný, lehce předimenzovaný. A v podstatě jako, hele, za ty 2 roky, co to mám, nebo co jezdím na těch 35, než jsem tam teďka dal ty 37, tak v podstatě to nevím jezdilo, jo. Čo, tak to je dobrý. Jako až jako na takové ty drobnosti, jako že ti třeba přestane fungovat ventil na přední vzduchovou závěrku, do toho, že mi odešel kroužek na uzávěrku na tu ARBčkou, ale ta už byla ježděná, takže nikdo nevěděl, co zažila, takže s tím se dalo počítat. Ale jinak to prostě jenom jezdí, no, v podstatě. Pak ještě ta volnoběžka, že jo, která potrápila... Jo, volnoběžka to bylo v Milovicích, jak jsem tam očesal. Tak to bylo, protože zase neználek, že jo, protože nikdy jsem neměl nápravu jako s volnoběžkama. Tak jsem to namazal vazelínou, jenomže se to nemaže vazelínou, ale dává se tam jenom volej, protože tam vazelína prostě jako neklouže tolik, jenom jako volej. Takže to jsem díky jako kamarádu patrolistovi jako zjistil, takže jsem tam dal volej a už to zase funguje, no. Detail. Detail. A já vím hlavně, to se mi líbilo, ne? Ty jsi přece šel do kufru, vytáhl si další 3 volnoběžky. No jasný, no. To je... Taková ta věc jako prostě běžně, jo. No což je taky jako potřeba při offroadu, sice nejenom jezdit, mít vybavený auto je super, ale je potřeba k tomu mít jako náhradní díly, což jako náhradní díly přední kardanku, zadní kardanku, zadní polosy, přední polosy, třeba volnoběžky,
pak já třeba řemen, alternátora to už je třeba jako na expedice, jako nějaký jako, ale jako takovýhle věci, když někam jdeš dál od baráku, tak jako kardanku může zničit kdykoliv. To prostě jako zničíš na jakýmkoliv autě, stačí vyjdeš do nějaký louže, bude tam šutr a kardanka končí. Takže aspoň mít jako náhradní kardanky a aspoň si sebou vzít prostě jako zadní polosy a přední polosy, když jsi jako technicky aspoň manuálně trošku zručnej. A nebo i když jako nejseš, tak jako je dobrý, když jako někde třeba zastavíš třeba někde na expedici nebo někde v Rumunsku, jsi někde pryč, ale máš náhradní díla, neumíš to vyměnit, tak jako aspoň přijde nějaký člověk, jako sežeš nějakého mechanika, který ti to vymění. Takže, Ale máš to prostě. ale máš to. Takže což je fajn, takže to zaručuje takovou tu mobilitu, což jako je docela důležitý. Tak přátelé, ze studia jsme se přesunuli do auta, aby jsme vám teda ukázali, jak to jezdí, jo. A tentokrát už teda na těch 37, jak jsme zmiňovali. A to jsem taky zvědavej. Hele, prej, není žádný rozdíl mezi 35 a 37. 2 palce akorát. 2 palce, no, ale já už jsem nevylezu do toho auta, tyjo. Tak jdeme na to a příjemnou zábavu přejem. Tak je to sledování. Počkej, vypadám dobře. Jo, hele, i na majitele klubu, ty. Jo. Hele, no dobrý, tak víme, že máš auto 4 roky. Za ty 4 roky spousta práce, spousta hodin. Máš to třeba nějak vysledovaný, kolik si tady prostě strávil na tom času, tyjo, na těch přidělávkách. Že? Hele, já jsem to radši ani nepočítal, protože to bylo, já jsem to měl 2 roky, měl jsem to na 33, už jsem měl v záru tu 8.8. A pak jsem zjistil, že to auto, já když jsem ho kupoval, tak jsem už jako věděl, že jako lehce jako vorezdí, jako, že už jako nějaká jako rozdám jako lehká je. Ale říkal jsem si, že to není tak strašný, no a pak po 2 letech jsem najednou zjistil, že mám jako díru v podlaze o velikosti jako třeba, nevím, asi tak jako odpadkovýho koše.
takže jsem si řekl, že to auto kompletně celý vyvařím. Že stejně jsem měl promačkaný prahy, což možná pak bude vidět. Dával jsem tam už jako fakt pevnostní prahy, které jsou jako zakomponované do toho auta, že vlastně nesnižují jako světlou výšku toho auta. Mm-hmm. Takže jsem říkal, si tam chci dát, protože když to auto to XC je fakt jako papírový, tohle je ještě před facelift. A facelift je potom už je bezpečnější, ten má o 200 kg víc železa, takže už má v sobě výstuhy. Tohle je ještě fakt papírák, jako, to je prostě 120. A mě praskaly přední okna, že když se to někde křížilo, tak prostě se najednou ping a okno prasklo, že takže jsem si řekl, že je čas jako se podívat, jako, jak ta kasle na tom je. Takže jsem to rozebral a zjistil jsem, že jsem úplně, jako, když to řeknu normálně, v prdeli, protože to auto bylo schnilý úplně na kaši, víš, takže jsem jako na to koukal asi tak týden a říkal jsem si, že si koupím jiný auto, protože prostě, že to fakt není možný. Tak nakonec jsem říkal, hele, jako, když si koupím jiný auto, bude to o 50% méně, lesně to budeš muset vyvařovat, zase další práce. Tak jsem řekl, že tohle to prostě vyvařím a už to jako udělám tak jako ergonomicky, aby se tam nikde nedržela voda, aby to šlo dobře vypláchnout, aby prostě už tam byl jako udělaný podběh na větší pneumatiky. Takže jsem to vyvařoval, tenkrát jsem si měl na Silvestra, takže jsem do toho sednul až na Silvestra na Mejdan. A já jsem nevěděl ani z Prahy, že mi praskla poloosa, protože byl vyschlej kříž, tak mi praskla poloosa, ještě se něco stalo. Takže jsem to nechal na dílně, vzal jsem si jiné auto, odjel jsem na Silvestra a po Silvestru jsem to rozebral a dával jsem to dohromady až do 8 měsíců jsem to dával. Vlastně já jsem to dal dohromady. Odjel jsem s tím na technickou, tam jsem dostal technickou, takovou tu provizorní. A vlastně jsem si akorát zabalil věci a druhý den ráno jsem jezdil do Rumunska, že? Takže já jsem to se skládal, odjel jsem na technickou. V noci jsem se zabalil, do půlnoci jsem vařil držák na rezervu, že jsem neměl držák na rezervu, že jo. Takže první zkouška jako auta po celkové opravě bylo prostě rovnou rumunskou. Hezky. A stalo se tam něco? Nestalo? Hele, nestalo se tam vůbec nic, přijeli jsme do Rumunska. Druhý den ráno jsem se zbudil, tak jsem se domluvil s kámošem, že prostě si potřebuji okopnout auto, takže jsem dal všechny 4 kola, jako postupně. Všechno jsem to, vzal jsem si gólu, zkontroloval jsem všechny šrouby, všechno bylo dotažený. Naházel jsem tam kola, no a vyrazili jsme a odjeli jsme si týden dovolený. Hezky. To byla jako docela velká známka punku. A to, když jsem si koupil ty trepadory, tak to byl, já jsem strašně chtěl, protože ty trepadory jako podle mě jako jezdí to všichni, co jezdí jako offroadový závody, tak jezdí trepadory. Že oni to vyrábějí nějaký Malajci nebo nějaký Číňani, nějaký prostě někde takový prostě. A jsou to hodně dobrý pneumatiky, tak jsem je chtěl, tak jsem si je koupil. A vyrazil jsem s tím a teďka zjistím, že prostě se to hučí jako hovado, ale fakt to prostě jako, než jsem se na to zvyk, tak já jsem třeba jel a říkal jsem si, hele, tak dobrá písnička v rádiu, tak si dám prostě rádio na plný kolo, abych to slyšel. Ne, prostě rádio ty pneumatiky fakt nepřeřvalo, víš. Hezky. Takže jsem se smířil, jako, že prostě máš dobrý pneumatiky, ale prostě je z toho vrtulník, víš, to hučí jako blázen. Takže. No, takže dejme tomu rok práce na autě, když to tak jako spočítáš. No hele, prostě rok práce bylo, těch 8 měsíců bylo jenom vyvařování karoserie, vystužování a pak vlastně jsem tam dával, tu jsem dával Danu 30 a dával jsem to Danu 44, takže prostě dát jí tam. Vyzkoušet jako náklon, aby ti nikde nedrhly kola, aby to prostě všechno bylo OK. Takže to mi trvalo 8 měsíců. Pak mezi tím jsem tam dával tu zadní nápravu, tak to je třeba, nevím, taky tak jako měsíc, než se ženeš, já nevím, kupoval jsem listový péra jiný, pak jako houpačky, pak jako zase předělat tu kardanku. Pak když předělá kardanku, listový péra, pak si jezdíš, pak chceš jako vyjet nějaký výjezd, tak to za to vemeš, že jo, pak jako náhodou si to posadí na zadní kola, tak chvilku jdeš asi třeba půl metru po zadních kolech a najednou se ti střihne kardanka, že jo, takže prostě úplně jak bonbon takhle. Na to koukáš úplně, tyjo, jak je to možný, co se stalo, že jo. Tak koukáš na internet, protože prostě o tom víš jako kulový, takže koukáš a zjistíš, že vzadu, jak máš listový péra, tak vlastně oni ty listový péra drží tu nápravu, ale vždycky, když přidáš, tak ta náprava vlastně udělá tohle, že jo. Takhle máš jako kardan, a jak přidáš, tak vlastně ta náprava jde nahoru, takže vlastně ten kříž se ti vlastně v tom láme, že jo. Takže Američani vymysleli, nebo ten, kdo to jako měl listový péra, tak vymysleli, že se tam dává takový jako rameno, jmenuje se to axle wrap,
a ten vlastně předěláš jako na auto, jako ze spoda na karoserii a předěláš to na tu nápravu a vlastně díky tomu rameni, když přidáš plyn, tak už ta náprava nedělá tohle, ale je prostě furt fixnutá jako v jednom místě, že jo. Takže ti pak vydrží kříž, takže vydrží ti kříž a vydrží ti i kardanka. Takže to jsem udělal, takže to máš taky zase minimálně další týden, jako když to děláš jako po práci, tak to je v 5 skončíš, děláš to do 7 do 8, pak zase jako, tak děláš to jako když máš čas nebo chuť, jo. Jasně. Takže tak, no. No, a finance teda, to je taky dobrá otázka. Hele, finance, jo. Nemusíš to říkat samozřejmě, jo, aby nevěděli všichni, jak jsi moc bohatý, ty. No hele, tyjo, teďka jsem v tom za 400 000. 400 000. 400 000 a furt to vypadá jako mácená plechovka, víš co. Takový Mad Max style. Mad Max, no. Ale, sorry, jo, mně se to prostě líbí daleko víc, než kdyby si šel a takhle těch 400 vytopil za vránu, je to sice hezký, ale... No jasně, no, je to o tom, jakože, co chceš jezdit a jako jestli, jak velký srdce máš, jako buď to máš jako drahý auto a nechci si to ničit a baví tě, když to řeknu jako s prominutím, tak baví tě přijít obrubníky UTSK, tak je to v pohodě. A tak si koupíš jako nablejskanýho Wranglera a jsi jako spokojený. Nebo prostě chceš furt jako zkoušet nové věci a furt si zkoušet jako nějaký limit a furt jako se dostávat za nějaký limit, který si nějakou laťku, kterou si nastavil, tak jako přijet tam po druhý a zase to pošopnout trošku dál, víš, prostě se furt jako dostávat vejš a vejš a vejš. Takže to mě prostě baví, takže no, je to vidět, díky tomu to auto už jako není leštěnka, už to natírám štětcem, protože prostě už to je zbytečný, víš co. No každopádně, jako vždycky, když někam jedem, tak to je prostě vidět, jo, ty věci, co prostě, i když jsme tam podruhý, že jo, ty věci, co si jel minule, tak to už je prostě sranda, jo, hele, to jsem jel minule, že jo, to je dobrý, tak pojďte, já vám to ukážu. A hele, tady je nějaký nový kopec, že jo. No ono je to jako, mě by hrozně bavilo, kdyby jsme všichni mý kamarádi jezdili stejný jako extrém, víš, takže ono je to za první je to o financích, za druhý je to o tom taky, kdo jak moc, jako, když to řeknu, chce ničit svý auto tím terénem, protože prostě to auto fakt dostává záhlu pokaždé, když nikam jdeš. Což teďka už se jako dostáváme jako do nějaký fáze, jako, že už jsme skoro všichni, jako ta naše banda už jako má skoro všichni stejný jako auta. Takže můžeme jezdit už všichni stejný extrémy, takže je to přesně o tom, že někdo vede nějaký kopec, nikdo to nevyjede a je to prostě jako, už je to zábava, že prostě dřív to bylo tak jako, že já jsem v tomhle tom začal jsem z toho auto upravovat a zjistil jsem, jako, že 31 jsou málo, tak jsem koupil 33, teďka jsem zjistil, že to nemá ani jinou závěrku, takže bych chtěl jako uzávěrku. Takže jsem si koupil zadní nápravu s uzávěrkou, a najednou se ti otevře prostě další jako úplně nový svět. Úplně říkáš, ale tak tohle to dokáže to auto vy, no, tak to je úplně nesmysl. Jako, takže prostě jako máš tu zadní uzávěrku, máš 33, teďka zjistíš, jako, že to je to pecka, ale jako chtěl by to ještě, jako, ještě nadává přední uzávěrka, tak bych chtěl ještě tu přední uzávěrku, že jo. Takže jsem pořídil přední nápravu s přední uzávěrkou, pak říkám, tak rovnou tam dám větší kola, ty 33 jsou pořád málo, že jo, tak jsem tam dal 35, pak jsem tam měl přední uzávěrku, no a pak se dostaneš jako zase do úplně jiný sféry, jako úplně offroad, takže úplně koukáš, úplně říkáš si, tak tohle to jsem byl, to fakt jako není možný, jako, takže takhle to furt jako posouváš dál a mě tohle to hrozně baví, jako posouvat se nikam dál, že jo. Takže teďka vlastně si otevřel další, jako dá se říct, novej kosmír, protože ty 37 to už je úplně jiná liga, ne? No ono, hele, mezi 35 a 37 jsou 2 palce rozdíl, ale když jsem koupil ten 37 a poslal jsem to vedle stávajících 35, tak jsem si říkal, že ty 37 jsou minimálně 40, že prostě to jsou hrozně velký kola, že jo. Jako v tom terénu mezi 35 a 37 si podle mýho jako už moc velký rozdíl není. Tam stejně jako když jako já jezdím podhuštění pneumatiky na půl atmosféry, tak on ty 35, když podfoukneš na 0,5, tak se ti z toho stanou podle mýho třeba nějaký 33 a ze 37 se ti stanou nějaký 35, jako když to vemeš jako od země, že jo. Takže jako máš nějaký třeba 2 palce, jakože ten difrák máš o trošku vejš, takže už jako nedrhneš jako tu hlínu. Ale jinak to jsem, já mám tam má, nevím, asi necelý měsíc a byl jsem mezi 3krát. Zatím jsem jako nepoznal rozdíl jako mezi 37 a 35, akorát v tom, že teďka, když už tam mám ty bedloky, takže to fakt jako můžu podfouknout, že dřív jsem jezdil na 0,8, ty 35 bez bedloku a teďka už jezdím 0,5. A když jsem byl poprvé na tom jezi, tak jako ten rozdíl
ten rozdíl mezi 0,8 a 0,5 je znát. Jako taky jsem výžil první kopec jako mokrou trávu. Opět jsem koukal a říkám, ty fakt, jako já jsem zase byl, ty úplně říkám, to jsem zase překvapený, víš co, jako, že... Ale jako ty máš dobrý poker face, jo, protože vždycky, když někam vyjedeš nebo něco, že jo, nebo ti něco dá náhodou trošku zabrat, že teda to jedeš na dvakrát, nedej bože, že jo, což se málo kdy stane teda. No, jezdím to na dvakrát po každý, víš co, i na 3krát, 4krát, 5krát, víš co. Tak vždycky vylezeš takový jako happy, no, že prostě není na tobě vidět, že bys byl třeba nervózní jako ostatní, že... No, ono nervózní jsem, jako když to výjíždím, víš co, jako když to zdolávám, potom když to vyskočím nahoru, tak to z tebe spadne a máš jako takový ten rohlík jako na hubě, víš co, směješ se, vlastně jako šťastný, že jsi to vyjel, že jsi nic nezničil a že to prostě jako je OK, jo, a že nikdo jiný to nevěde, víš co, tak to... Jasně, jo, a pak akorát jsou ještě ostatní taky, tak pojď, tak to dej jiné, když jsem to dělal já, tak tam musíš dát i ty, že jo. No jasný. Ty krása. No je to mazec, jako já neznám moc aut, co by vyjeli to, co prostě jezdíš ty a hlavně jak to vyjíždíš, jo. Že prostě je vidět opravdu, že za prvý, tak samozřejmě skill, který máš, tak to je prostě neuvěřitelná záležitost. To prostě myslím si, že ty bys mohl být z fleku offroadový instruktor a mohli by se učit od tebe ty instruktoři, kteří jsou teďka instruktoři, jako jo. A no. Druhá věc je, jak to vypadá, že jo, protože prostě opravdu tam s tím ledovým klidem vyjedeš a to auto, na něm je prostě vidět, že se nezapotí. Jako nezapotí. No, tam je zase se dostáváme k tomu, že tam je důležitý jako váha výkon, asi váha výkon, to bylo asi nejdůležitější, když máš silný auto, lehký auto, tak prostě tak ten kopec vyskočí 1-2, když máš prostě těžký auto se slabým motorem, tak mu to prostě trvá, tak to prostě nevyjede. Což jako je přesně jako patroly a jeepy, tak jako to je taková jako patroláři a jeepaři, tak to jsou taky dva tábory, který furt mezi sebou bojujou, víš co. Tak tohle má ale úžasný nájezdový a přejezdový úhly. Jo, to jsem se jako snažil, jakože co nejvíc to pořešit tak, abych měl co největší nájezdový úhel. Že to je přesně zase, když někam přijedu na ten sraz a vidím tam ty pevnostní nárazníky, tak to mám prostě půl metru vystrčený a má tam ještě na tom naviják a říká, to mám ale hezký nárazník, jako hezký nárazník máš, ale máš nájezdový úhel jako oktávka, víš co, takže prostě jsi jako úplně... Něco, co by si chtěl ještě na tom autě úplně jako změnit? Hele, asi jediný, nad čím jako přemýšlím, ale říkám si, že na to vykašlu, tak bych chtěl venkovní klec jako ochranou. Takovou jako jednoduchou, jenom prostě jako když se třeba někde opřeš jako ostrom, tak aby se nepromáš střechu nebo jako sloupek, ale aby se jako opřel o tu trubku, co máš na tom rámu. A kdyby náhodou jsem se jako otočil jako na střechu, tak aspoň abych to aspoň přežil, víš co. Aby mě nepohřbil i s tím, víš co. Takže to je vlastně takový to, co by si možná teda jako chtěl. Jinak, možná, auto... ale jinak už jako na tom, to říkám pokaždé, vždycky si koupím nový pneumatiky, že těma rozměrem končím, víš co. Ale tady u těch pneumatik už fakt jako končím, protože to je asi maximální limit pro tyhle nápravy, což je, když to vemu tak jako, že Jeep je americká 120, má to silný motor, jede to rychle, má to dost výkonu. Když na to dáš 31, tak ten podvozek to zvládá, když na to dáš 33, tak to ještě jakž tak zvládá a když tam dáváš potom už jako větší pneumatiky 35, tak ten podvozek to vůbec nezvládá, protože to asi všichni víme, že jakože podvozek u Jeepa je fakt jako tristní v tom, že je fakt jako poddimenzovaný. Vzadu Dana 35, to je papír. Když jezdíš 31, je to OK, ale když potom jezdíš extrémně a větší pneumatiky, tak prostě Dana 35 odchází. Vepředu Dana 30, to je to samý, to je prostě tak náprava na žigulíka. Takže tam musíš jako dát, když chceš dát větší kola, musíš snad v jiný nápravy. Což tahle náprava přední Dana 44 z Wagoneera je docela velký unikát, já jsem to nikdy v Čechách neviděl. Jestli tady možná kecám, vymýšlím si s tebou třeba 3 ty nápravy, možná, tak je to moc. Zadní náprava je z Fordu Explorer, ta drží, ta je docela nesmrtelná, takže to je v pohodě, ale jinak jako kdyby někdo chtěl jako stavit Jeepa stejně jako já, tak asi jako nejlevnější varianta je prostě koupit nápravy z Patrola a dát tam nápravy z Patrola, protože ten Patrol, zase se dostáváme k tomu, že ten Patrol má zase slabý motor, je těžký, ale má dobrý podvozek, má prostě fakt jako pěkný podvozek. Takže tak, no. Jasně. No tak jo, ale myslím, že jsme řekli asi o tomhletom stroji a o tobě v podstatě všechno.
A mohlo by to bylo ještě jako na další povídání, ale Tak, všechno taky to podstatný, samozřejmě, jako to povídání je nekonečný u toho piva a tak dále, bohužel tady žádný nemáme teda. Škoda. Každopádně děkujeme, že jste nás sledovali, doufám, že tenhle ten díl se vám líbil. Děkujem. Jakože velmi plodnej. A děkuji, Míro, že jsi natočil, že jsi mě jako, můžeš od mě natočit tady video zrovna. Ne, to ti děkuju já, že mám tu příležitost vůbec, že se takhle známe. Takže si poděkujeme v hospodě. Poděkujeme si v hospodě navzájem. Každopádně, jak jsme říkali ze začátku, kdybyste chtěli nějakou radu nebo něco udělat, Dave fakt už jako toho má za sebou poměrně dost. Zastavte se, ozvěte se, můžeme pokecat. Důležité je o tom pokecat a vědět, co ten člověk jako chce od toho offroadu. Tak. A nemožný na počkání zázraky do 3 dnů? Přesně asi tak. Okay. A nejvíc času mám od 2 od rána do 5 do rána, to mám nejvíc času. Hele, tak se mějte všichni krásně. Ahoj. A čau, zase někdy příště. Třeba z nějakého výletu.